Čau, já jsem Honza Šafařík, tohle je lékárnička pro dospělé.cz. Další ze seriálu, proč by lidi, co u sebe nosí pistoli, měli nosit i nějaký traumabalíček. A to jsou soudy. Spousta z vás se obává, že kdybyste po někom stříleli, jste jednou nohou v kriminále. Na tom něco je, můžeme se dlouze bavit, do jaké míry. Každopádně, nepoužiju zbraň proto, abych vzal život. Použiju zbraň jenom proto, abych ochránil život. Když vám tohle bude zvonit v hlavě, a bude všechno v pohodě. Každopádně, řekněme, že jste použili zbraň proto, abyste zachránili život, proto, abyste zastavili to násilí, které se dělo, a ten násilník teď leží na zemi a krvácí. A já myslím, že vám u toho soudu, který bude zjišťovat, co se vlastně stalo a jestli jste dodrželi ty podmínky, na kterých jsme se společensky domluvili, za kterých můžete použít zbraň, já myslím, že vám nějak neubere, když u toho soudu vyjde najevo, že jste se tomu člověku snažili nějak pomoct. A reflektovali tím svoje uvědomění o hodnotě života. A svoje uvědomění o tom, že jste nechtěli zabít člověka, ale chtěli jste jenom zastavit to násilí, které se dělo. Já jsem Honza Šafařík, tohle je lékárnička pro dospělé.cz. Díky moc.